miláčku, pověz mi, co je to ten offside. Vždyť to ale vůbec žádný smysl nedává. Vždycky, když naši se do útoku chystají, soudce zapíská a útočník mu prostě nadává. Offside, když útočník stojí za obránci, v době, když na ní přihrávka směrována je. Bez tohohle pravidla by furt tu brány civil a čekal na to, až mu nějaký ňuma nahraje. Tjadadadaduda, a to by byla nuda. Miláčku, pověs mi, co je to ten offside, teď tam ten jejich čahoun aspoň o 3 metry stál. Když vybíhá z vlastní půlky, tak offside neplatí stejně, tak jak kdyby na něj někdo z autu vhazoval. Offside, když útočník stojí za obránci, v době, když na něj přihrávka směrována je. Bez tohohle pravidla by furt u brány civil a čekal na to, až mu nějaký ňouma nahraje. Tjadadadaduda, a to by byla nuda. Miláčku, pověs mi, co je to ten offside, teď stál jasně před tím bekem, přesto pomezní mává. Když je jich brankář, je před posledním hráčem, mění se v obránce, to se ovšem často nestává. Offside je, když útočník stojí za obránci, v době, když na něj přihrávka směrována je. Bez tohohle pravidla by furt u brány civil a čekal na to, až mu nějaký ňouma nahraje. Tjadadadaduda, a to by byla nuda. Ještě jeden dotaz trápí mě už dlouhý věk. Proč u toho furt sedíš? Proč nestačí ti prostě si pak přečíst výsledek? Takže čau, já jsem Pokáč, tady to je Anička. Ahoj. A Anička, kromě toho, že hraje za spartianský dorostenky a za repre u 17, tak zároveň moc pěkně zpívá a snažila se mi tady vysvětlit zásadní nejasnost mezi mužem a ženou a to, co je to offside. Tak, doufám, že se vám to líbilo a fajn je za Spartě. Ahoj. Ahoj.